Ahoj, vítejte u dalšího dílu Nekecej. A naším dnešním vzácným hostem je Václav Láska. Dobrý den. Dobrý den. Senátor Horní komory Parlamentu České republiky, právník, předseda hnutí Senátor 21 a bývalý policista a předseda představenstva Transparency International. Bývalý taky. Bývalý, ano. Jo. Dobrý den ještě jednou. Dobrý den. Já to jsem se díval na váš pestrý životopis, tak jsem nějakým způsobem v tom rozklíčoval, že nějakou jako centrální linkou toho vašeho života profesního je hospodářská kriminalita, korupce, dodržování právního státu. Tak se chci zeptat, po těch letech nejste vyhořelej, nemáte toho dost, nebo pořád věříte, že se to může posunout, vidíte nějaký posun? Já bych tu linku možná jako zjednodušil na pojem spravedlnost, protože je takový širší a spadá do toho daleko víc aktivit, kterým jsem se kdy v životě věnovat ještě plánuju. Myslím, že jsem za svůj život profesně vyhořel několikrát, minimálně třikrát, ale zatím to vždycky jako blaflo a chytlo znova. Tak teď to vnímám ve svém věku, že teď mi je 47, jsem teď malinko v útlumu profesním, protože musím říct, že kampaň na obhajobu senátního mandátu mě trošku vyštěvila. Trošku mě psychicky vycucla, hlavně proto, že já jsem byl připravený obhájit svůj mandát proti někomu jiného názorového proudu, proti nějakému Aňákovi, komunistovi a tak. A to, že jsem musel obhajovat proti Michalu Žantovskému, který je vlastně názorově stejný člověk jako já a stála za ním koalice demokratických stran, z nich s některými jsem 6 let spolupracoval, jako třeba Hnutí STAN, tak vlastně jsem na tohle úplně připravený nebyl a ta kampaň pro mě v tomhletom byla vlastně těžká. Soupeři s někým, kdo vlastně ani můj soupeř není. A ta náročnost byla v té jako každodenní práci a v tom jakoby souboj samotným, nebo nějak jako vevnitř, jakým způsobem jste to zpracovávala nad tou kampaní, jako přemýšlel, jestli jako bojovat, nebojovat? No, spíš v tom jako zpracovat to, proč musím soupeřit s člověkem a ze stranami, z nichž některými jsou fakt jako blízký a spolupracovali jsme 6 let. Úplně jsem v tom neviděl smysl. Ta kampaň sama o sobě sice náročná byla taky, ale vzhledem k tomu, že já mám úžasný tým a úžasnou volební manažerku, tak to bylo jednodušší, že oni to břímě toho vymýšlení, plánování a organizování táhli za mě. A když jste říkali, že jste několikrát vyhořel, tak co vás teda zažehlo vždycky? Nebo bylo to pokaždé něco jiného? Vždycky to chtělo nějakou určitou profesní změnu. Já jsem byl policajt 11 let, v advokaci jsem se pohybuju teď 15. rokem, do toho tuším, že 8 let působení ve správní radě Transparency International, krátká, ale intenzivní několika měsíční epizoda v ABL Víta Bárty, a teď 6 let politiky. Vždycky to chce trošku jako vylézt z té bubliny, která mě trošku vyhořela, a podívat se někam jinam. A ono to pořád má to společné, pořád se to točí kolem spravedlnosti, kolem práva, ale vždycky třeba v jiné pozici, z jiného úhlu. Jako změnit perspektivu prostě toho nahlížení na ten problém, trošku ano. Ty kulisy vyčistit. Jo, vždycky najít nějakou jinou motivaci a poznávat něco jiného. Jasně. A co ten teda váš dojem z toho po té době? Co nějakým způsobem se zabýváte spravedlností? No, že demokracie a spravedlnost je strašně těžká na to přijmout jí. Přijmout jí s jejíma chybama, protože nikdy není dokonalá. Nežijeme v dokonalém právním státu, nemáme dokonalou justici. Hlavně nejsme dokonalí lidi. Že? Nemáme dokonalou spravedlnost a nejsme dokonalí lidi. Z toho pramení, ne? Asi nedokonalá společnost nemůže chtít dokonalej státní řád, protože ho neumí řídit. Takže je to, člověk se musí srovnat s tím, že jsou chyby, že se stávají chyby, že se stává nespravedlnost, ale i tak má smysl jako se o ten právní stát a o tu justici prát, protože k tomu není alternativa. Prostě snažit se o to, aby byla co nejlepší, ale zároveň nezabít sám sebe nějakou idealistickou představu, že bude dokonalá. Není a nikdy dokonalá nebude.
No a ten její stav, ten vývoj od té doby, co se tomu věnujete, vidíte nějaký posun k lepšímu, stagnaci nebo nahoru dolů, nebo se točíme v kruhu? Museli bychom každou součást justice vzít nahoru, vzít samostatně. Třeba já jsem teď úplně nejvíc zdeptanej stresně právní justice. Stresních soudů, který si myslím, že trestní právo u nás prožívá teď hlubokou krizi. Hlubokou krizi a jestli vnímám někde nejvíc nespravedlnosti a nepochopitelných rozsudků, tak je to v trestním právu. A možná je to i dáno tím, že už jsme postupně od roku 89 rekodifikovali všechny kodexy. Rodinný právo, občanský právo, správní právo, všechno jsme rekodifikovali. To akorát znamená, to trestní právo. Zákony. A že jsme ho změnili úplně nově, že jsme napsali nový kodex, jo? Nový zákon. Uh-huh. Akorát u toho trestního práva pořád pracujeme s trestním zákoníkem z roku 60, což je vlastně původně komunistický. On se mění ale novelama. Jo, tu znovu něco, tu něco, ale my jsme to potřebovali asi změnit úplně koncepčně, protože vlastně trestní právo se zvrhlo jenom v takový byrokratický proces, kde se ten soudce musí soustředit na to, aby neudělal nějakou procesní chybu. Nehledá se tam spravedlnost. Hledá se, jak neudělal procesní chybu. Jak tím proplout, aby neudělal chybu. A i obhájci vlastně dneska, když chtějí vysekat, nebo když se soustředí na svoji obhajbu, tak jako trestně právní obhájce, když jdu do trestního řízení s tím, že prokážu nevinu svého klienta, tak si velmi často asi nabiju hubu, protože o tom už to trestní právo není. Takže většina trestní... najít tu chybu. Jo, většina obhájců se soustředí na to najít procesní chybu. Je to jednodušší, je to účinnější a kolikrát je to jediná cesta. Takže my bychom potřebovali fakt jako ten trestní řád zmačkat, zahodit a vlastně napsat a postavit to trestní soudnictví jinak. Vybrat si, rozvinout se po světě, vybrat si nějaký systém, který chceme. Chceme vyšetřující státní zástupce nebo chceme silnější policejní orgány. Vlastně co chceme? Jak chceme, aby vypadalo trestní řízení? Přepsat to, zjednodušit a postavit znova. Ano, bude to obnášet zase pár let hledání a výkladu, jako každý nový kodex. Ale ten šílený slepenec, který máme, který mu nikdo nerozumí a neustále ho vykládá nejvyšší správní soud a ještě navíc, pardon, nejvyšší soud a ještě velmi různorodě a protichůdně, to je jako cesta do pekla. Takže jestli na poli spravedlnosti jsem teď z něčeho nejvíc zdeptán a nervózní, tak je to trestní soudnictví a trestní právo obecně a fakt by si zasloužilo nějakou velkou rekodifikaci. A ty nový, ty rekodifikace těch ostatních vlastně zásadních zákonů, jako je občanský zákoník a tak dál, stavební zákon například a dál, jdou jako k lepšímu? No, zase kus od kusu. Stavební právo teda šlo roky tak pěkně. Já pamatuju, kdy stavební právo bylo malý úzetko, teď je to bychle, který nikdo nerozumí a advokáti, kteří dělají stavební právo, se specializují jenom na to, protože nic jiného k tomu nestíhají. A aktuálně schválený nový stavební zákoník je něco naprosto příšerného. Naprosto příšerného a není to vlastně ani výsledek nějaký práce právníků, je to prostě nějaký politický slib, závazek a úlitba developerům. A je to fakt jako hnusný, to je věc, která jestli nabyde opravdu účinnosti, jestli se nový vládě to nepodaří schodit. A je to jenom úlitba developerům nebo všem stavebníkům? Právě, že je to částečně úlitba všem stavebníkům, ale ty developeři se na tom svezli. Jo? My jsme opravdu potřebovali to stavební právo urychlit. Stavební právo je složitý, je hrozný, je hnusný. Takže malým stavebníkům se potřebovali ulehčit, což se tady jakoby stalo, ale oni se s tím v tom svezli i ty velký developeři. Že teď ten vlastně zákon nebude rozlišovat mezi tím, jestli si stavíte garáž nebo ad absurdum atomovou elektrárnu. Jo, tomu zákonníku je to jedno. Jo, takže ty velký developeři se v tom svezli, že teď si můžou, pokud to nabíde účinnosti, tak si budou moct stavět, kde chtějí, co chtějí, bez problémů. A nikdo jim do toho nebude moc kecat, ani lidi, kteří tam žijou, což je asi velký problém. A pak se zmiňoval kodex občanský. Tam se to ku podivu sedlo, já jsem byl velký kritik nového občanského zákoníku a musím říct, že jsem se mýlil, že prostě zatím to jakž tak funguje a že to asi spíše nějak jako prospělo občanskému právu, že se to rekodifikovalo. I když chyby tam máme, že já jsem byl velký odpůrce svěřenských fondů, protože to je vlastně institut převzaný, tuším, z kvebeckého práva, který sem vůbec nepatří. To jsem ještě netušil, že teda bude využít ve prospěch premiéra této země. Ale to je třeba prvek, který jsem byl inkorporovaný, který sem vůbec nepatří a je absolutně nesmyslný a nadělává tady velkou pasiku. Ale je to, řekněme, dílčí část. Jinak zatím s tím novým zákoníkem, já jsem upřímně očekával, že se tady občanské právo, občanské soudnictví úplně zroutí a sesype. Aha. A plecem se.
nezroutilo se, nesesypalo se a občanský soudnictví nějakým způsobem funguje. Problém občanského soudnictví není v tom, že by způsoboval nespravedlnost. Problém je, že je strašně dlouhý, nepochopitelný a kdo si projde občanským soudním procesem, tak už se nikdy soudit nechce, protože nechápe, co se děje. On na konci asi je jakž tak spravedlivý rozsudek, nebo aspoň 95-98% případů, ale absolutně nechápete, jak k němu soudci došli, kolikrát to nechápou ani ty advokáti, natož ty účastníci toho řízení, který mají pocit, že vlastně absolutně neví, co se s nima děje, sice se jedná o nich, ale mají nulovou šanci pochopit, co se děje, jak se to děje a proč se to děje, jenom malý procento soudců. A jaký je třeba klasický příklad občanskoprávního sporu, který to je úplně všechno, to je od soudcovských sporů, přes rodinný právo, přes spory o smlouvy, přes spory o pohledávky, prostě jako on asi na konci ten rozsudek bývá spravedlivý. Ale jako laik nemá šanci pochopit, jak se tak stalo a proč se tak stalo. Je to předvídatelný teda? No není. Není. Já si myslím, že velký zvrat v civilním právu a v civilním soudnictví bude teďkon s tou plánovanou povinností zveřejňovat všechny rozsudky. Podle mě se tím úplně změní vlastně i obhajoby, protože teď už nebudete načítat judikaturu nejvyššího soudu, vy budete načítat, jak o těch věcech rozhodoval ten soudce, ke kterému jdete. Počkáte si na soudce, který má soudit vaši věc a načtete si ty jeho rozsudky a budete ho nutit, aby stejnou věc rozhodnul stejně. Jako já to považuji za dobrý, jo? Jako za fajn, protože jestli mě něco štve, tak když prostě ty soudci si rozhodují, jak chtějí. A nejsou konzistentní. Jo? Takže já si myslím, že to zveřejňování rozsudků by mohlo přispět k předvídatelnosti práva, ale úplně to třeba změní princip zastupování, princip práce právníků. Fakt už vás teď nebudou. Teď když jdu k soudu, tak hledám judikáty nejvyššího soudu. Jo? Potom se to změní. Já si budu načítat, jak rozhoduje ten konkrétní soudce. A obecně stav naší legislativy, mluví se furt o tom, jak je strašně složitá, jak si mnohem prostě protiřečí a tak dále. Dá se to vůbec nějak jako zjednodušit? Já jako právník, jako právník zákonodárce strašně trpím, co chodí ze sněmovny, protože to jsou nový zákony a jsou úplně na prd. A je to ale o tom, když to řeknu úplně nahrubo, no, tak když vám prostě dá změnu trestního řádu, vám navrhne ředitel autobazaru ze středoškolským vzdělání, tak to prostě nebude mít tu kvalitu, jakou by mělo. Jak to prostě navrhnout, když musí mít? No, protože je poslanec a protože má legislativní aktivitu, tak si dá pozměňovat. Když je dobrý, tak mu ho zpracuje právník a může to mít hlavu a patu. Když není, tak mu to zpracuje nějakého kámoš nebo dokonce si to napíše sám. A potom to podle toho vypadá. Naše právo je strašně složitý, vzájemně provázaný, lezdy si odporující. Třeba obrovský problém práva je, že když chcete odpovědět na nějakou otázku, tak správná legislativa je tak, že vezmete zákon, který se tý problematice věnuje a tam si přečtete odpověď. U nás si musíte vzít ten zákon a ještě 5 souvisejících, protože my tu problematiku máme rozsetou po 5-8 zákonech. Odkazuje se to na sebe. A kolikrát se to neodkazuje. Kolikrát je to tím, jak se legislativa tvoří, že někdo chce něco změnit a nevyvolá novelu toho zákona, který by chtěl změnit. On prostě si počká na nějaký jiný zákon, který je třeba jenom malinko podobný, a tam najednou tu novelu vpálí. Takže pak jeden problém vám řeší 5 různých zákonů to podle toho, kam se to přilepilo. Jako bránit, nebo kulturou. O tom se vůbec nemluví, o legislativní tom, jak kulturou. By měli být politici vzdělaní v tomhle tom, nebo jak by měli mít týmy, to prostě, a to společnost není schopná vůbec jako zaznamenat tohle. Jestli, jo, neměl by se tomu někdo jako věnovat, a tak jako je demagog, který říká, kdo z politiků prostě lže, tak neměla by být nějaká taková společnost, která řeší to, jak kvalitní návrhy po právní stránce a složitosti ty poslanci a strany vlastně předkládají? Já v tomhle tom strašně věřím na transparentnost. Jo. Já jsem třeba velký fanoušek registru smluv a myslím si, že stejně by se mělo přistupovat i k legislativě, že by měl být velmi přehledný systém, kde si kdokoliv, kdo má zájem, nemyslím si, že každý si večer přijde a bude si prohlížet, kdo navrhnul zákony. Ale když někdo je odborník a zajímá ho to, tak by měl být velmi jednoduchý, přehledný systém, kde by byl uvedený konkrétní návrhy pozměňovací, kdo je navrhnul, s jakou důvodovou zprávou. Oni ty informace dostupné jsou, když chcete, tak se někde proklikáte, dohledáte. Ale já sám jako zákonodárce mám problém najít si nějaký návrh na webu poslanecké sněmovny. Takže by to musel být velmi jednoduchý, intuitivní systém, kde kdokoliv, jakýkoliv laik, pokud má zájem, tak
tak jednoduchým vyhledávacím systémem se podívá a může si to filtrovat. Třeba, že si vezme jednoho poslance a podívá se, co ho navrhnul za pozměňováky. Hmm. Nebo naopak, že ho zajímá nějaká problematika, tak si ji tam zadá a ono to vyplivne všechny pozměňováky, které k tomu byly, do kterých zákonů, kdo je přidal. A já prostě tady v tom věřím nějakou takovou jako společenskou sebekontrolu. No. Jasně, no. Jakmile ty vlastně věci jsou transparentní, tak už se vždycky najde někdo dostatečně naštvaný, který to nějakým způsobem v uvozovkách rozmázne, což je to, co potřebujeme. My potřebujeme zpětnou vazbu. Přesně takhle to bylo s registrem smluv. Když jsme schvalovali registr smluv, tak všichni ty odpůrci říkali, no jo, vy si myslíte společenská kontrola, vy si myslíte, že prostě přijde člověk z fabriky a večer si sedne a bude se procházet registrem smluv. Říkám, nebude. Ale bude podnikatel, který zjistí, že město zadalo zakázku z jeho oboru a najednou mu přijde ta zakázka, že on by ji uměl jako za polovičku. Tak ten se podívá do toho registru smluv a pokud tam zjistí ten rozpor, no, tak to prostě rozvíří. A registr smluv funguje, je dobrý. Prostě já v tuhle tu otevřenost a transparentnost velmi věřím, není všelék, ale je to hlavně nejlevnější lék. Jo, protože všechno měnit zákonama je strašně složitý, protože život je velmi složitý a představa, že všechno direktivně rozhodnete zákonem, je naivní. To se můžete podívat. Hranice té transparentnosti, mi se to taky moc líbí, ale všichni furt říkají, to nejde, tamhle státní tajemství, tamhle obchodní tajemství. Samozřejmě, že nějakou hranici asi má ve formě ochrany osobních údajů, i ve formě obchodního tajemství, jenomže problém je, že zákon poměrně dobře ví, co je to obchodní tajemství, ale třeba pro potřeby zatajování informací vám prostě ty strany řeknou, že obchodní tajemství je všechno a zveřejní vám smlouvu, kde je akorát datum. Jinak je všechno černý. Takže hranice jsou, ale musíte si je správně nastavit. No jo, ale jo, takhle. Takže hranice podle vás jsou, to jsou osobní údaje, obchodní tajemství, ale jako říkáte sám, že dneska si ho vykládá někdo nějak. Tak jak se ho může někdo nějak vykládat, když víme, co je obchodní tajemství? Tak jak oni můžou říct, že to je něco víc a dát vám jenom datum? Můžou. Dokud prostě nebude buď to taková kultura, aby si to nedovolili, nebo takový systém vlastně sankční, že by se jim to nevyplatilo, tak a můžou. Není? Oni nejsou sankce? No nejsou, to byste se musel asi o každou tu smlouvu soudit. Jo, na druhou stranu, myslím si, že opravdu ten registr smlouv v současné době fakt jako funguje. Ten je proklikávací nebo je to na základě žádosti? No. Ne, ten je volně, to je volně přístupný. To je právě to kouzlo v tom, že kdykoliv cokoliv vás zajímá, tak si můžete najít konkrétní věc, anebo naopak, když si chcete podívat, jak třeba vaše radnice spravuje určitou problematiku města, no tak si prostě podíváte na ty smlouvy, jo? Je to volně přístupný. Jasně, ale pouze státní sféry? Ne? Jsou tam vlastně smlouvy, které uzavírá stát, které jsou takzvaně o veřejných penězích. Jasně. Stát a samospráva. Rozumím. Je to velmi účinný nástroj, který Slováci měli nějakých 5 let před náma, fungovali jim a my jsme ještě dalších 5 nebo kolik let diskutovali o tom, jestli nám kvůli tomu neskolabujou samosprávy. My jsme strašní talenti jako Češi. Vymýšlet odpověď na otázku nebo důvod, proč něco nebude fungovat. Jo? To v tom jsme fakt mistři světa. Proč to nejde? Proč to nejde? To je naše úplně dvorní disciplína, v tom bychom byli olympijští vítězi. To není tak jednoduchý, to nejde takhle jednoduše. To má spousty rizik, a co když tohle, a co když tamhle to. A když jim řeknete, ale doháje, ty Slováci to mají už to několik let a ten problém nemají. No. Obecně jste narazil na to, že vymýšlíme neustále nějaký kolo teda? No, my neustále přijde, hledáme vlastní cestu. Že se moc jako neinspirujeme zahraničí. Přesně. Někde to má výhody. Třeba zaznamenal jsem neuvěřitelnou storku o tom, proč jsou český antivirové firmy tak na špici ve světě. Nevím, jestli jste to zaznamenal. Protože je to proto, protože v době, kdy vznikly CDčka, tak americká firma vydala nějaký prohlášení, ne, nějaká analytická firma vydala zprávu celý té antivirové ekonomiky a počítačový a řekla, že jsou ty CDčka, z kterých se nemůžou šířit viry, protože to je uzavřený médium. A díky tomu prostě antivirový business půjde do háje. Tak všichni to ořezali. Ale ta zpráva analytická byla drahá, byla za dolary a Češi si ji nemohli dovolit, takže ty to vůbec nevěděli. Například. Takže
to je vtipný opačný přístup, ale taky mi přijde, že prostě... A v tom právu to nefunguje. V tom právu by to bylo naopak, jako je to fajn, vždycky se porozhlídnou po světě. Nemusíme a nemůžeme bez hlavy opisovat všechno, protože jsou různý kulturní tradice, zvyklosti a tak dále. Ale my tady kolikrát řešíme problémy, které ve světě řeší třeba 8 různýma způsobama. A přece není nic jednoduššího, než si těch 8 způsobů vzít, říct si, které je nám nejblíž a na něj to postavit. Jo. Já když jdu do nějakých návrhů změn zákonů, tak vždycky začínám tou evropskou komparací. Vždycky požádám parlamentní institut, ať mi udělají srovnávací studii, kde to kdo jak řeší, jak jim to funguje, jak dlouho, jakou se mají zkušenost. A snažím se vlastně... Na to máme úřad, který na to máme úřad. To je k nám ruce parlamentní institut, který pracuje jak pro sněmovnu, tak pro senát a velmi dobře pracuje. No a prostě jako snažím se najít to nejlepší řešení, ale má ho obšlehnout, jako to je užitečné. A my někdy prostě máme potřebu hledat vlastní cestu i v problémech, které třeba svět už 10-15 let řeší, má s tím hromadu zkušeností, ať dobrých nebo špatných, tak my máme jako tendenci si to vyřešit po svým a hledat tu cestu znova, jo. Což je taky přijde, no. Zbytečný a neúčinný a neefektivní. A má vliv ten stav toho práva na to, jak lidi přistupují ke státu, k demokracii, nebo souvisí vlastně s demokracií, nebo nesouvisí vlastně? Demokracie je státní zřízení, tak jako může být jiný. No souvisí, protože demokracie nemůže fungovat, pokud lidé nemají důvěru. Nemají důvěru v lidi, co ten stát vedou, a nemají důvěru v ten stát jako takovej v jeho instituce. V justici, v úřady. Pokud v ně nemají aspoň principiální důvěru, pak demokracie nemůže fungovat a sílí vlastně volání po nějakém, řekněme, autoritativnějším vedením státu. Dobře, lidé nevěří státu, nevěří anonymním institucím a hledají nějakého spasitele, kterýmu budou bez hlavy důvěřovat a který to prostě vezme za ten stát. Takže důvěra v instituce, v právo, v justici je základní podmínkou toho, aby demokracie a právní stát fungovaly. Ale proč to tak je? Když se na to člověk podívá racionálně, tak přece jak by mohl jeden člověk vyřešit, co nevyřeší jako celý parlament? No to tomu já taky úplně nerozumím. Takhle, nerozumím. Já tomu nerozumím ze svého pohledu, ale snažím se pochopit lidi, kteří tomu věří. A takovou tu odpověď na tuhle otázku, kterou si tvořím v hlavě, je v tom, že dnešní svět je extrémně složitý, extrémně rychlej, extrémně jako nabitej informacema a vším, velmi často protichůdnejma, že pro normálního člověka, než si verifikovat každou informaci, která se k němu dostane, než si hledat odpověď na každou otázku, která vyvstane, je jednodušší věřit jednomu člověku, který mu bude dávat ty odpovědi za něj. On mu bude věřit a nebude už pochybovat o tom, co ten člověk řekne. A tím si vlastně jako strašně zjednodušuje život, protože opravdu já, když se snažím zorientovat v informacích, tak já se dostávám do stádia, že jakákoliv informace, ať jde kdekoliv, v jakýmkoliv médiu, i v médiu, kterýmu věřím, je na první dobrou pro mě jenom signál, že se někde něco stalo. Zásadně nevím co, nevím proč, a prvních 48 hodin neberu vážně nic, protože i když tomu médiu věřím, že nelže, tak ale ta doba je tak rychlá, ten přenos informací, ten tlak na to, aby to tam rychle bylo, překlady a další věci, vedou k tomu, že vlastně většinou ty první zprávy jsou strašně zkreslený. Jo. Rozumím. Takže a to mě ale jako, to potom se dostáváte jako do pozice trošku jako schizofrenika, že pohled na Seznam.cz vlastně vás vzbuzuje akorát spousty pochybností. A když se snažím přijít do toho člověka, který si řekne, já ty zprávy nečtu, já si počítám, co mi k tomu řekne Andrej, a to bude dobře, nebo co mi řekne Tomio, a to bude dobře, tak vlastně jako vnitřně cítím, že by to mohlo být jako velmi, velmi úlevné pro člověka. Takže vlastně trošku je chápu tomhle. Rozumím, ale takže vlastně cítím z toho, že se z té racionální společnosti, který jsme se nějak dospěli, nebo část té společnosti možná taková vždycky byla, se jako vracíme k té společnosti té víry. Jo, protože prostě těch informací je moc, jsou protichůdný a složitý. My jsme nejdřív, měli těch informací málo, tak jsme věřili, že blesky jsou prostě bohové. Teď těch informací máme tolik, že nevíme vlastně, co je ten blesk, a zase se vracíme k tomu bohovi. Jo, přesně tak to vím, vidím a byl k tomu někdo to řekl, ten citát, teď abych mu to neukradl, že vlastně pokud jsme si mysleli, že nedostatek informací za komunismu byl ten problém společnosti, takže teď se ukazuje, že to asi ten problém nebyl, protože teď ty informace máme. A zase ten problém máme. Jo, já si myslím, že prostě mnoho z informací, protichůdnost informací a rychlost toho života je něco, co nás jako pudově vrací někam zpátky. Rozumím, no, já to vnímám to podobně. A když nad tím přemýšlím, tak vždycky tak jako člověka napadne takový ta první reakce, to je to vzdělání. To vzdělání, ta zkušenost, to nám jako pomůže.
Ale jestli vlastně to, je to vůbec náš mozek jako z toho schopen, jako takový rychlosti. A pak jako se zase nabízí možná druhá věc, ale to zase je nějakým způsobem někde institucionalizovaný, aby prostě byl opravdu ten fact-checking se rozjel. A jenže tady máme ty média, které se o to snaží to dělat prostě zodpovědně, a pak máme sociální sítě a ty lidi, ty média už prostě nejedou, no. Už si to pinkají mezi sebou. Tak je jako, co... jako jestli to zase není zbytečná lidská touha rozumět úplně všemu a mít na všechno názor, jo? Což nám taky někdy komplikuje, že jo? Když víte, kde se cokoliv ve světě stane, tak vždycky najednou se vyrojí odborníci. Jednou je to na covid, pak je to na Afghánistán, pak je to na problém Izraele s Palestinou, a pak je to na mistrovství světa, tak tam aspoň jako jsme nejblíž tomu dosáhnout nějakého pochopení. Jestli bychom si taky nemohli jako zjednodušit ten svět, že nemusíme toužit pochopit úplně všechno. Já jsem to pro sebe udělal. Já prostě některé otázky přiznávám, že nechápu a nikdy nepochopím a že by mě strašně stálo energie a úsilí do nich proniknout, tak je neřeším, protože vím, že jsou jiní, kteří mi rozumí a kteří je budou řešit a mě už to nepotřebuje. A já se snažím soustředit na svoji problematiku, což jako u práce zákonodárce je někdy problém, když máte potom hlasovat o věcech, kterým fakt nerozumíte, tak se dostáváte trošku do úzkých, ale prostě já to mám nastavený tak, že mám v Senátu kolegy, kterým věřím, věřím jejich odbornosti a nechám si od nich poradit. Když se hlasuje o zdravotnických otázkách, tak jako fakt nemám ambici to pochopit. Prostě mám kolegy, který vím, že tomu rozumí a že jsou dobrý a že mají dobrou víru. A chcete od nich slyšet jako ten důvod a takhle? Nebo vždycky poprosím, jestli by mi to aspoň trošku jako v základu pochopili, ale v podstatě oni mi to říkají s tím, že já vím, že kdyby mi chtěli opít rohlíkem, tak mě opiju rohlíkem, že já nemám šanci to pochopit. Jo? Ale aspoň proto jako čistý svědomí a proto taky, abych mohl já potom, když se mě někdo zeptá, proč jsem hlasovat, říct, bylo to z těch důvodů, ale základ je tam ta důvěra, že jim věřím, že oni to myslí dobře a že mi to říkají dobře. Jo. A takhle se v Senátu orientuju v problematikách, kterými nejsou blízký. A o to víc mi zbývá času věnovat se spravedlnosti, justici, trestnímu právu, věcem, kterým rozumím já. To byl důvod, že jste založil ten Sen 21? Nebo Senátor 21? Svým způsobem ano, protože Senát je v tomhletom taková jedinečná instituce, že tam tolik nehraje roli stranická politika a daleko víc tam hraje roli odbornost. A já jsem celkem toužil potom tohleto kritérium Senátu zvyšovat. To znamená, že trošku jsem toužil potom ty odborníky těm stranám brát, aby nebyli příliš ovlivněný stranickou politikou a zůstali svý a vytvořit jim prostor pro to, aby zůstali jako nestranickým odborníkem. Protože Senátu tohleto sluší. Jo? Já uznávám stranickou politiku ve sněmovně, protože ve sněmovně musí být, kde je vláda, kde je opozice, plní se tam programy, sliby, dá. Ale kdyby to samé mělo fungovat v Senátu, tak je to vlastně zbytečný. Proč stejným systémem fungovat jiný systém? Senát musí fungovat na jiném systému a pak má jako kontrolní organizace smysl. To znamená, to, co se ušije stranickou jehlou ve sněmovně, tak nahoře zkontrolujeme z hlediska odbornosti a pak ten zákon může být kvalitnější. Jste narazil na to plnění toho programu. Jaký máte názor na předvolební programy nebo programy obecně? Je to... Myslím si, že většinu lidí, drtivou většinu lidí nezajímá. Jo, já si myslím, že tak 2-3% voličů si přečtou program, byť jen strany, kterou chtějí volit. Všichni ostatní se řídí intuitivně, velmi často lídrama. Já myslím, že u nás jako osoba lídra dělá 70-80% úspěchu politické strany. A potom intuitivně soubojím na sociálních sítích, kde to není o programu, ale o výkřicích. No jasně. Dělají to někde jinak? Ne. Nedělají? Ne. A to mě trošku uklidnilo, že tady v tom jako nejsme pozadu, protože třeba četl jsem rozbor na kampaň o Brexitu, která byla daleko iracionálnější a daleko zběsilejší, než jsou naše běžné kampaně. Ovlivňovala se jenom na emotivní výkřiky na Facebooku a na sociálních sítích a vlastně neměla s, řekněme, klasickým politickým ideovým názorovým soubojem nic společně. Bylo to v emocích. A to je to, co mě jako trošku jako politika nebaví, že politické kampaně dneska jsou víc o emocích, než o názorech, o programu. Ale není to dáno vlastně ani těma politikama jako takovejma, ale vlastně náma voličema. No? Že většina, když chcete získat většinu, tak musíte jít přes emoce, než přes nějaký program. Jo? Ta strana zelených byla známá tím, že vždycky měla nejlepší a nejpreciznější předvolební program, který vždycky vyhrával ceny.
No ale jako u voličů to nezabudovalo, protože ty se řídí podle něčeho jiného. Takže jsou vlastně vesměs k ničemu. Ty programy? Vy je mít musíte, protože i když musíte. Ano, vyhrálo vlastně svý minulý volby bez jakýhokoliv programu. Jo. Ale teď to mají představovat prej, vydali knížku. No, bylo by to krutý. Takhle, když to nebudete mít ten program, tak vás trhají odborníci, ale pro výsledek voleb to zase tak fatální následky mít nebude. No. Ale pro nás voliče podle mě je to dobře, že kdo chce, tak si to přečte, ale hlavně, tak si, většina si to stejně přečte a můžete si to přečíst zpětně a může nějakým způsobem. Pak by se ale museli taky dostat, no, museli by se přesně dostat k otázce, jestli se ty předvolební programy plní. Podle mě se neplní. Oni se neplní ani předvolební programy, ani třeba programový prohlášení vlády. Když si vezmete programový prohlášení vlád, jakýkoliv, to není to teď útok na Babiše. A po těch 4 letech se kouknete, co oni z toho splnili, tak jsou to prostě minima. Jo? A většinou je to daný tím, že u nás ty volby nevyhrávají ty strany jako s nějakou zásadní většinou, ne? Tak pak jako těžko můžou prosazovat ten program často, když musí jít do koalice s někým, kdo má jiný, tak se tam přehazují a zase z toho bramboračka. Ale zase, když se bavíme o programovém prohlášení vlády, tak to je dokument, který si sestaví ta vláda, která má ve sněmovně většinu. A přes toho vlastně zdrtivý většiny nesplní. Jo? To nevím, no, to, kde je odpověď na tuto otázku, co, nevím. Co tyhle volby, jak je vnímáte? Já, když o nich začnu mluvit, tak vždycky na mě začnou všichni řvát, ať jsem ticho, protože v nich způsobují depresi. Já si myslím, že to bude průser v tom smyslu, že se všichni těšíme na změnu a ona nepřijde. Jo? A strašně se bojím, co to způsobí za depresi v hlavách lidí. Když budu úplně konkrétní, tak si myslím, že jsou pravděpodobné 2 varianty. Buď to nějaký typ vlády hnutí ANO s nějakou podporou tichou nebo netichou komunistů, SPD, možná přísahy. A druhá varianta je koalice hnutí ANO a ODS. To si myslím, že jsou 2 pravděpodobné varianty příští vlády. A považoval bych za malej zázrak, kdyby to bylo jinak. Ale tohle, když řeknu v době, kdy se všichni těší na říznou nebo že konečně bude ta změna, tak mě mý blízký umlčujou. Že ty lidi už střízlivý, no, protože tak ty předvolební průzkumy to ukazujou. No, to je jako pozitivní, nadějný to bylo před prázdninama. Teď to prostě se nějakým způsobem otáčí. Na druhou stranu, vždycky ty volby jsou nějakým překvapením. Já se obávám podobných 2 scénářů jako vy, ale třeba nás zase český voliči překvapí, jakože překvapí vždycky. Já se trošku bojím, jestli český volič může přebít českého prezidenta, protože on má v rukách obrovskou moc. On má první 2 jmenování člověka, který ho pověří sestavením vlády. A podle mě ten scénář bude takový, že ať Andrej Babiš vyhraje nebo nevyhraje, to jedno. Tak mu to dá. On na první dobrou s ním nikdo nepůjde. Takže on postaví menšinovou vládu, která nedostane důvěru sněmovny. No a prezident řekne, no a já ti dávám, Andrej, další rok na to, aby si vládnul. A pokusil se v druhém pokusu něco sestavit. A do té doby bude vládnout ta tvoje menšinová vláda. Jo? Jednak to bude vláda, která bude plně v rukách prezidenta. Jenom prezident bude rozhodovat o tom, kdy jako dá palec nahoru, kdy dá dolů. Bude bez jakýkoliv kontroly sněmovny. A zároveň začne stoupat tlak na ostatní strany, aby teda to s tím Andrejem postavili, no, jasně, a odstranili tohleto bezvládí. Protože to za to můžou oni, za ten stát. No, a upřímně si myslím, že tohleto bude argumentace části ODS, která řekne, hele, my musíme spasit stát, když to nebudeme my, tak to budou komunisti nebo Okamura, a my teda půjdeme toho Andreje hlídat, že v podstatě zopakujou retoriku ČSSD. A co může ta menšinová vláda udělat, když prostě nic neprohlasuje? Úplně všechno. Udělat personální hlavně změny. Personální změny, spousta věcí se dneska rozhoduje vlastně fakticky a ne legislativě. Dostavba atomové elektrárny, plány na kanál od Radu na Labe, což je asi nejnesmyslnější projekt jako v dějinách vůbec tohle území, ani to neomezím na český stát. Personální změny, tajné služby, směřování, vlastně odsměřovat nás ze západu na východ, může to opravdu, opravdu hodně. No a co pro to můžeme ještě teď udělat? Já jako fakt nechci být moc depresivní, ale já vnitřně jsem připravený na to, že to prostě budeme další 4 roky trpět. No. A když prostě jako nemůžete jako chtít proti vůli lidí, aby se měli líp, prostě když je tu většina nebo dostatečný množství lidí, který to Andreje volit bude, ať už to bude 25%, 30%,
a nic nezmění jejich názor, přesto všechno, co ten člověk za těch 7 let, 8 let tady udělal, no tak to nemůžete chtít spasit prostě. Jo? Jediný, co mě deptá, je, že já mám velkou úctu ke starší generaci a mám k ní i velkou úctu z toho pohledu, že ona prostě trpí za to, že produktivní život odžila za komunistů a nemohli s tím moc nic jiného dělat. Teď by se měli nějak jako odpočinout, užít si jako podzim zimu života a moc to nejde při těch podmínkách, při těch důchodech, které mají a při tomhle tom všem. Takže oni jsou oprávněně nasraný. Já to chápu, oni jsou oprávněně nasraný. Navíc se na ně strašně prdělo, jo? Než přišel Andrej Babiš, tak důchodci nikoho nezajímali. Až Andrej Babiš prostě se začal věnovat důchodcům. Takže já to i tu všechnu logiku chápu a oni teďkonc ale chodí pečlivě volit a mladí na to pečou. A výsledek je, že vlastně jako ta stará generace rozhoduje o přítomnosti i budoucnosti tý mladý. Ale pokud zase ta mladá nemá zájem a nechce to převážit, nejsem prostě v tomhletom optimista a myslím si, že ještě 4 roky si to fakt jako ošklivě vyžerem a snad potom přijde nějaká změna. Tak bude jiný prezident nebo prezidentka? To by to mělo odstartovat. Mm. Změna prezidenta by měla odstartovat. Podívejte se na Slováky, který, řekněme, na té parlamentní úrovni jsou na tom ještě hůř než my, ale drží je prostě prezident Kiska, teďkon Čaputová je prostě drží nad vodou. My, co se týče parlamentní demokracie, tak si myslím, že jsme na tom líp než Slováci, ale zabíjí náš nás hradní pán. To je naopak. Je to přesně naopak, no. Jo, možná bychom se na to měli připravit. Aby jsme nebyli. Z mého pohledu budou prezidentské volby. Prezidentské volby důležitější než ty sněmovní. Myslím si, že jo, že pro budoucnost a pro takový delší výhled této společnosti budou ty prezidentské důležitější než ty sněmovní. Protože sněmovní jsou o tom, kdo a jak tady 4 roky provládne. A je třeba možný, že když bude po volbě novýho prezidenta nebo prezidentky, takže třeba se podaří, když ta vláda Andreje Babiše bude stát na Zemanovi, že se podaří schodit Janovou, to asi je možné. Že třeba nás nečekají celý 4 roky? Pokud tam bude dostupná jiná demokratická sněmovní většina, tak samozřejmě ano. Třeba je pochopitelný, že pokud se část ODS prostě podaří nastavit to kormidlo k ANU, tak zas třeba u nového prezidenta, kde ta podpora tomu Babiši bude prostě nižší, takže se podaří zas... Já vím, jenomže jako... Já vnímám ODS jako dvě strany. Dvě strany v jedný. Jednu jako, řekněme, moderní pravicovou konzervativní stranu, která tady musí být a který jde o ideje a o konzervativní a pravicové hodnoty. A pak takový ten pozůstatek té staré ODS, která tady byla před Babišem, která žádný ideje nemá, který jde jenom o moc a o koryta. A myslím si, že týhletý půlce vládnutí s Andrejem Babišem vlastně vyhovuje, protože to, že by měli vládnout třeba s Pirátama, je pro ně asi absolutně nepředstavitelné. No, my by hlavně nevládli, protože ty Piráti mají jasnou jako personální politiku, si myslím, a no, ty lidi ono by se tam asi nedostali, že jo? Za to ODS, nebo nevím, jo, jestli takhle, by Piráti jako, vyměkli. Že by jako do té koalice se prosadila za ODS, řekněme, ta zdravá část. To nevím, do toho tak nevidím, ale... Možná, že by trochu vyměkli, pokud by to stálo na tom Piráti, jo, že by to mohli sestavit, ale stálo by to na pár jako pošpiněných jménech, řekněme. Uvidíme, no. Já si myslím, že po volbách se v ODS asi trošku rozhoří boj o to, která z těch frakcí bude vládnout. Říkají party, ne? Teďka už, já myslím, že to je jenom nějaká mediální zkratka, ale prý už se to tam jako uvnitř ODS, nevím. Já do té ODSky tolik nevidím, takže já to vnímám tak jenom zvenku to, co slyším a nechci je drbat, ale prostě pro mě rozhodují jména. Já myslím, že spoustu těch lidí, kteří teď jakoby hlásí návrat do ODS typu Zimoli nebo Alexandra Vondry, tak to je pro mě jako velký vykřičník. Jo, jako s Petrem Fialou se názorově asi neshodnu na ničem, protože on je konzervativec a já jsem výhradní liberál. Ale věřím mu, že prostě to dělá pro ty hodnoty, kterým věří. U toho bych se chtěl na závěr zastavit, protože to je věc třeba, která je mi jako cizí. Jako ač asi svýma názorama spadám do liberálního křídla, tak pro mě to není důležitý. Jako, nebo možná zkuste mi to jak vyskratce vysvětlit. Konzervativní, já to vnímám, no vlastně já nevím, jak to vnímat, konzervativní liberální. Pro mě je důležitý, jestli primárně důležitý, jestli to, řekněme, vládnutí nebo ty lidi směřují k posilování právního státu a jestli bude menší přerozdělování nebo lepší, a jestli to udělá líp nebo hůř, to ať se ukáže, ale ať dodržují pravidla. A to je taková absence tohohle toho, že je mě všechno ostatní úplně ukradený.
V tom bych souhlasil, že v prvním řadě chci, aby byl politik poctivý, ale pro mě potom to liberálně konzervativní vidění světa je důležitý. Pro mě prostě liberální pojetí světa, to znamená práva pro všechny, rovná práva pro všechny i pro všechny menšiny, je důležitější a je pro mě důležitější než pravolevý vidění světa. Já nerozumím důchodovému systému. Nikdy bych se nechtěl podílet na vybudování a vymýšlení důchodového systému, protože to pro mě je to tak složitý, čemu nerozumím. Obdobný problém mám i s daněma, tam prostě jsem schopen nějaké parciální otázky posuzovat, třeba progresivní daň a tak, ale jak funguje systém daní jako celek, je pro mě taky velká neznámá. A vlastně ani nevím, kdy to je pravicový a kdy je to levicový, ale o to víc prostě ve mně rezonuje to, nakolik je politik ochoten připustit kontrolu společnosti, nakolik je ochoten připustit rovná práva pro menšiny jakýkoliv, sexuální, náboženský, jakýkoliv. A tam to pro mě principiálně důležitý je. A potom se ale stává, že vlastně se na politika dívám i z hlediska toho, jak on posuzuje věc, která úplně jako nerozhoduje o budoucnosti toho národa, třeba možnost sňatků pro stejnopohlavní páry. To, ať to bude, jak to bude, tak to nezhroutí český stát. Nikdy. Ale pro mě je to důležitý, jak se na to ten člověk dívá, protože když na tom, v tomhletom má ten můj liberální pohled, tak já mám jako tendenci mu věřit, že i v těch ostatních věcech to bude dobře. Ukazatel. Je to hodnotový ukazatel pro mě. Jo? Že je to člověk prostě moderní, dobře, který bude vše. Přece, nebo možná to taky, já nevím, ale znamená to, že když někdo má konzervativní vidění světa, že automaticky jako nepřeje menšinám stejný práva? Ne, určitě ne. Určitě ne. Já někdy i chápu ty názory. V čem je vlastně to konzervativismus? Jako na první se mi to jeví, že to je jako starý pořádky, nechme to, nic neměníme, ale to jako nechce, vlastně nikdo nechce změnu. Jo? No trošku to ale o tom je. Jo? Trošku ten konzervativismus o tom je, že zase, když se vrátíme k tomu manželství pro všechny, tak prostě konzervativec vám řekne, no já pro ty jejich práva jsem, ale ať se to jmenuje manželství, protože to je tradice, jo. To je jako, konzervativci hodně staví na tradicích a někdy je dobrý tradice dodržovat, ale některé tradice jako vymřou časem. Přesně, jo? Přesně. A to je to, proč mně to přijde úplně irrelevantní, protože některé tradice jsou dobrý, tak ty zachovejme, některé na něj se vyprdněme. A přece není důležitý jako ten princip v tom. Ne, důležitý je jako sledovat opravdu nějak ten hodnotový kompas, to, že teda má být ta spravedlnost, se vracíme na začátek a jestli to je od konzervativce nebo od liberála, neomarxisty pomalu, to je úplně jedno. Ne? Já tady v tom celkem jako věřím tomu, že se má sledovat názorový vývoj společnosti. Když nějaký názor ve společnosti začne být většinový oproti tradici, no tak to znamená, že tradice jako umřela, jo? A že je čas pro novou etapu. Ale zároveň je tady jakoby dvojdílná pozice politika. Politik na jednu stranu musí vnímat, kam ta společnost se posunula a vyhovět jí v tom, že bude ty zákony vytvářet tomu většinovému mínění. Ale zároveň je politik i ten, kdo to ovlivňuje, to většinové mínění. Jo? Takže tam vlastně jsou jako dvě role po každého politika. Snažím se ovlivnit, aby názor, který mám já jako Václav Láska jako politik, se stal většinovým. A musím hledat ale kompromis mezi tím, že musím i ten většinový názor reprezentovat, i když není úplně můj, když se mi ještě nepodařilo přesvědčit o tom, že ten můj názor má být většinový. A musím tam hledat kompromis. Jo? Což jako je velmi, to je prostě půze po velmi tenké hraně. To rozumím. A pak to právě přináší to, že ty lidi mají tendenci to nějakým způsobem jakoby zjednodušovat, ten hodnotový kompas těch lidí nebo ten názor na ty jednotlivé věci a přiřazovat to k nějakým prostě přiřazovat tomu extrémní nálepky jako právě neomarxisti, neoliberálové, eurohujeři a tak dál. Máme dobu nálepkovou. Jo? A třeba pro mě jako používání nálepek lesby iniciuje v diskuzi s kýmkoliv, že to asi nebude mít smysl. Jo. A jedno, jestli je zleva zprava, jestli je konzervativec, nebo jestli je liberál, ale pokud si začne pomáhat nálepkama, jakýma kolama, a vlastně každá z těch stran má své nálepky, každá. Neomarxista, sluníčkář, havlista, těch nálepek je strašně moc. A ve chvíli, kdy někdo, kdo se mnou diskutuje, se začne pomáhat nálepkama, tak pro mě to většinou bývá indicie, že ta diskuze asi nikam moc nepovede. Naopak, když se jim člověk snaží vyhnout a snaží se odargumentovat věcně svůj názor, s kterým třeba já nemusím souhlasit, tak mě ta diskuze kolikrát baví a něco mi přináší. Ale je jich málo, zvláště na sociálních sítích. No za tou nálepkou jako většinou nikdy nic není, nebo nikdo k tomu není. Není. Nikdo k tomu já nic jsem se nemíří, snažil vygooglovat, abych zjistil, kdo je to sakra ten neomarxista.
Jo? Kde to nevím prostě, nevím, kdo je neomarxista. Vygoogloval jsem si, že vlastně po první světové válce to snad byli úplně všichni v Německu, kdo měli jenom trošku jako jiný názor, než tehdy tam převažoval. Jo? Vlastně jsem nenašel definici neomarxisty. Jo? A to je typická ukázka nálepky, že vlastně se použije termín, který dostane svoji krásnou jako emoci, jo, ale nemá absolutně žádný obsah. Jo. Ale stejně třeba se začaly jako nálepky využívat i termíny, které svůj obsah měly, třeba rasista. Jo. Kdo je rasista, si najdete jasnou definici, ale ta už je taky dávno pryč. Taky se začalo používat leckdy na zjednodušení jako nálepka. Jo. Takže žijeme v době nálepkový a když docházejí argumenty, přichází nálepky. No jasně. Je to zase to zjednodušení toho prostě množství informací, to potřeba nějak zjednodušit, polepit, abych věděl, kam šáhnout. A my jsme ztratili smysl diskutování. Dneska už není diskuze o tom, abych se zkoušel přesvědčit druhého člověka, abych si vyslechl, co on si myslí. Dneska je diskuze o tom zabít. Zvítězit. Odejít z té diskuze jako vítěz. Ne přesvědčit druhýho, ale odejít jako vítěz. Jo. A to nemá smysl. Taková diskuze prostě nemá smysl. Ukázat, že jeden druhý je mimo. Jo, prostě nějak ho setnout, nějakou hláškou. Dostat ho na nějaký argumentu. Dostat ho na něčem, ho nachytat. Jo. Vlastně smyslem diskuze už dneska není přesvědčit druhého o svém názoru. Není. Smyslem diskuze, většiny diskuzí je dneska porazit toho druhýho. A to je, že ten jeho názor je špatný. No, prostě víc té diskuze jako vítěz, a je tam ztracená touha toho druhého přesvědčit. A úplně vymizelá touha zkusit pochopit toho druhého. Ta už tam není vůbec. No, jasně. No, tak moc děkuji za rozhovor. Rádo se stalo, jsem se pěkně rozvášnil. Tak to byl další díl Nekecej. Mějte se. Čau. Naschled.